Signature trsátka po 9. Tak, já jsem Vojta Sadli a dneska ukážu, jak si vyrábím svoje signature trsátka. Vlastně všechno, co k tomu potřebuji, tak mám tady před sebou na stole. Nejdůležitější věc je prostě nějaká nejlépe neplatná věrnostní slevová karta. Kartička pojišťovny. Potom důležitá věc je taky jedno už hotové trsátko. Černá lihovka, bacha na to. A samozřejmě nůžky, nejlíp ostrý. No tyhle, ty zrovna ne. Potom, co vlastně já udělám, tak si vezmu to trsátko a obkreslím si ho. Jak vidíte, jak já už jsem podváděl, protože přece jenom s kamerou v ruce se mi blbě kreslí. Obkreslený trsátko si obstřihnu. Jak vidíte, zase jsem podváděl. No a co je nejdůležitější, jak na to obstřižený trsátko. Ježda, teď mi to lítá. Přidám naše logo. No, takže to byl takový malý exkurs do naší kuchyně, do našeho zákulisí. Díky za pozornost, klikněte někam sem, nebo tam dolů někam. Odebírejte náš kanál a těšte se na videa z koncertu. Zdar.